Takže já vás zdravím u pokračování našeho Let's Play na Silent Hill 5 Homecoming, kde jsme dnes skončili a zde budeme pokračovat. Tak, zkusíme to otočit, jestli tady něco nebude. Nic. Někdo tam možná bude. Kde jsi? Máme nožík. Ale tím se spustilo i alternativní nemocnice. Což není dobrý. A jako v každý správný nemocnici musí být i sestřičky, ne? A zde určitě jedna bude. Jako bych to neříkal. Když je trošku nějaká pochromaná. Ne, se s nohama asi. Má naběhlý žíly, ale výstřih má pěkný. Já se s tebou ale nějak nechci, kamarád, já ti uteču, protože oni jsou strašně rychlí. Možná někdy jindy. Tady se vezmeme lékárnu. A jdeme. Tudy! Fuj! Selek, ty hajzle malej! Pojď, já si tě chytnu. To rozbijem. Přihasnu. Tam jsou sestřičky. Ale já jim rovnou uteču zase. Tady by měly být dvě, myslím. Aha, tak já to musím, protože já je musím zabít. Tak pojďte. Hezky za sebou, pomalu, já mám čas. Ale ne dvě, jedna. A nebo se takhle dáme té kolečko. A já zatím tady budu řezat. Doufám, že se mi to povede. Dělej, řezej! Bokem mě přijdou! To je debil. Aha. Rychle. Pryč, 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 pryč. Pryč. Uf. She's not here, she's not here. A, zase se můžeme rozsvítit. A, uložíme se to radši. Safe. Ty safe z začátku jsou tady hodně potřeba. Nahrávám 5-6 minut. To ještě pojď. Tak jdeme dál. Slyším nějaký brouky. A to není dobrý. Vemčeno. Ty nemám rád ty brouky. Uj, zajímavý praktiky. Ty nemám rád tyhle. To jsou jak klíšťata. Dokud ti nesundáte, tak vám budou ubírat. A tady se pěkně zašlápnou. Ale... Vidíte? Takhle se zakousnou. Říkám, teď začátku se budu pokoušet fakt utíkat, protože... jak nemám žádný zbraně pořádný, tak je to špatný. Heldring? Sleze mě! A zašlápni ho. Sleze mě! A jak se zabíjí ještě? Nechte mě bejt! Pojď, ne? Pojď mi to říct. Šláp ho, šláp na něj. Sekni ho! Pěkně. To už asi nic... To asi žádný nejsou. Umí zavírat? No, neumí. Tak jdem. Jdeme tudy. Zamčeno. Tam půjdu za chvíli. Ještě se podívám tady. Zajíček.
kde jsem byl? No, tak jdeme tudy. Zajímavá hudba. Co to bylo? A zase sestřičky. Radši zasnu. Fuj, co mu tam dělaj? No, nebudu to radši proskoumávat. Dělej, rychle pryč, rychle. Tak, kudy. Protáhneme se. Ha. Další malůvka. Jinak bych úplně zapomněl. Příběh. No, jak to říct. Jde o příběh vracejícího se vojáka. Zahrajeme vlastně za Alexe Shepherda. Ze zámořské cesty. Z války. Který jde vyšetřit záhadné zmizení jeho mladšího bratra Joshua. To byl ten kluk, který jsme viděli z začátku, který jsem tak posmíval. Jeho bratr a otec jsou na neznámém místě a jeho matka je v katastrofickém stavu. To jsem si jen tak udělal takový výcud z toho příběhu. Nebudu víc prozrazovat, protože to by pak nemělo cenu. Zajímavý. No. Vezmu si radši ten klíč. A ne, radši jdu pryč. Jasno. Ale teď vůbec nic nevidím. A takže jo. Inventář. Pěkný. Tak jdem. Je tady něco zajímavého? No. Tady je jenom asi. Jdeme tu vyno. Jiná cesta tady nevede. Ale, koho tady máme? Joshua, is that you? I'm busy. Go away. Ty hajzel nevychovaný. I want my toy. How did you get here? Someone brought me here. They told me Robbie was here. They lied. No, pomůžeme, no. Anything I can do? Find Robbie. I want my toy. I haven't seen any toys around here. Guess you're not my friend. Okay, I'll go see if I can find him. Takže další zdržovačka, najít nějakou hračku. Ale hard drink. Tady se mi hlalo to, že by bylo... Ukládání, ale uložím to radši. Jinak se pokusím dohrát hru nakonec Pyramid Head, nebo jak se to jmenuje, abych si tu hru znovu rozhrál, tak budu mít vlastně na hlavě Pyramid Head. Kdo viděl předchozí díly nebo film, tak ví, o čem mluvím. Kdo je Pyramid Head. Aha. Tady nemůžu určitě. Ne. Tak musíme jedině tudy. Můžu tudy? Nope. Vlastně všechno zamčený. Co je? Co to bylo? Jedině, no. Taky zamčeno. To je divný. A tady je náš králíček. A teče z něj krev. Tak tam nebudu strkat ruku. Tady byla ta panenka, pamatujete? Tak jsme se sem vrátili, akorát že pro, ne pro panenku, ale pro zajíčka. Zkusíme to, co tam je.
Fuj, už teď ho tam seděl něco chytlo. Vytáhni tu ruku! Fuj. To se nepovedlo, chudák mu to vzal ruku. Vidíte, co všechno musím podstoupit? Abych se potom tak dostal? I ruku mi to sebralo. Nebyl jsem dostatečně rychlý. To je tak, když se strkají ruce tam, kam se nemají. To takhle dopadá. Tak, znova. Fuj, to bylo nechutný. Ale máme králíčka. Rubí toy. A někdo se nám tady ukázal. Brouci, ne. Ty nemám rád. Radši. Šlápni na něj. Hajzle. Malej. Ošklivej. Fuj. Co to bylo? Já se to určitě znovu uložím. Je to lepší si to hodně častěji ukládat. Vím, že to zdržování, omlouvám se.